Dobrý den, na dnešním videu si představíme vestavnou parní troubu značky Electrolux. Jedná se o model KOAAS 31-2TVT. Tato trouba se řadí do série 900 s označením Steam Pro a mezi největší benefity této série patří funkce Steam 5. Díky této funkci můžete v troubě péct, vařit, vydělovat nebo připravovat pokrmy v páře nebo levaku a díky funkci Steam 5 dosíhnete toho, že trouba za vás vybere přesný poměr nebo procento páry k danému pokrmu. Vaří trouba spadá do energetické třídy AD+ a vnitřní objem je 70 litrů. Zkušenství, které nalezete v troubě, je následující. Trouba je vybavená drátovým pokrmovým teploměrem, dále plechama určenýma parnímu vaření. Nalezete zde perforovaný a neperforovaný plech. Dále dvě velikosti klasických smaltovaných pekáčů, mělký a hluboký. A také klasický nerezový nož nebo lintičku. Jak jsem již zmínil na začátku, jedná se o parní troubu, tudíž i zde je extra zásobník, kam se aplikuje voda. Zásobník naleznete v pravé části panelu, tímto způsobem ho vysunete. Zásobník vypadá takto, takto je určený k aplikaci vody. V okamžiku, kdy do zásobníku nalijete vodu, tak stejným způsobem se zásobník zasunete a zamáčnete a trouba začne aplikovat vodu dovnitř trouby a vytvářet v ní páru. Představíme si ovládací panel na troubě. Přes tento symbol zapnete ovládání. Na displeji se vám zobrazí hlavní nabídka. Naleznete zde základní tři nejvíce používané programy, to znamená pravý horký vzduch, horní spodní ohřev a Steam 5. Přes tento symbol tříteček se prokliknete do hlavní nabídky, kde se vám zobrazí veškeré programy, které má trouba v nabídce. Tudíž zde naleznete například spodní ohřev, program na pizzu, horní spodní ohřev, dále například pravý horký vzduch, turbo grill, grill. Sedem doleva, prolujete do specialit, kde naleznete vlhký horkovzduch, program pro uchovávání tepla, dále třeba nízkoteplotní pečení, program na gratinované pokrmy a třeba program na rozmrazení. A také program na ohřev talířů, příprava jogurtu, sušení a zavařování. Když budete rolovat směrem doprava, tak se vám zde zobrazí programy pro přípravu v páře. Zmínil bych například program pro vakuové vaření, program na regeneraci, program na pečení chleba a pak také 4 stupně parního vaření, to znamená vaření v páře, vysoká vlhkost, střední vlhkost a nízká vlhkost. V programu čištění naleznete čištění párou plus, odstraňování vodního kamene, proplachování, sušení a také si zde můžete nastavit připomínku čištění. Ukážeme si ovládání na konkrétních programech. Zvolíme si pravý horký vzduch, nastavíte si teplotu, takto posouváním volíte danou teplotu nebo tady přednastavený stupně, symbolem OK potvrdíte a zmáčknete tlačítko Start, program se spustí. Druhý příklad je u speciální funkce Steam 5. Zde si volíte již přednastavené teploty od 50 stupňů, rovnou se vám se zde napíše, k čemu je to určený ten pokrm nebo lejta daná teplota. A máte zde možnost z 50 stupňů až po 230 stupňů. Každá ta teplota je určená pro určitý typ pečení a vaření páře. Pokud chcete péct teplotní sondou, tak sondu zasunete do pravého horního rohu, dáte to z blízky. To cvaknete, zavřete troubu a přes tento symbol si nastavíte teplotu, kterou chcete mít v daném pokrmu. Po nastavení zvolíte tlačítko OK a sondu
zasunete do požadovaného pokrmu a sonda vám začne hlídat danou teplotu. V okamžiku, kdy to dosáhne požadované teploty, trouba se vypne. Elektro.cz.com. Od výběru spotřebičů po výrobu celé kuchyně. Elektro.cz.com. Váš specialista nejen na spotřebiče.